Zvolil som takú strednú cestu, že pokúsim sa tú imunitu nájsť ja podľa tej nápovedy a prislúbil som im, že keď bude niekto ohrozený z niektorých z tých ľudí, s ktorými už budem spolu, tak som ochotný sa akože o tú imunitu podeliť. Vravím vám to na rovinu, lebo to nemá význam vás klamať tu, že sme robili niečo, čo sme nerobili. Oni si zobrali burgery, my sme si zobrali imunitu. Já jsem to nechtěla tajit jako vůbec. Já jsem jako od začátku říkala, že si prostě myslím, že by si to prostě domysleli, nebo prostě, že jim muselo být jako jasný, že tam zůstáváme z nějakého důvodu, a já jsem prostě nechtěla fakt takhle hned prostě z začátku přijít a lhát jim o tom, jak to vlastně bylo. Já si myslím, že Kristián to našemu kmení vlastně nechtěl říct, ale nakonec jsme se vlastně dohodli takhle.